Takže čau lidi, korona, vyhlašu písničku, kdo udělá lepší písničku, posílejte mi to, sdílejte to a pojďme udělat písničku. Nikdy jsem to nedělal, ale zkusím to. Přišla jsem korona, hospody zavřeli, buďme všichni v klidu. Máme tu Andreje Babiše předsedu, je to prostě frajer. Nevím to, Andreji, letadlo do Číny, byl to jeden cirkus. Přišla jsem korona, nemáme roušky, tak tu všichni šijem roušky. Nemáme roušky, tak proto všichni šijeme. Šijeme prostě všichni. Nemáme peníze, hospody, lidičky, pojďme všichni spolu. Pojďme všichni tleskat spolu. Dneska v 8 večer musíme zatleskat hasičům, doktorům, sestřičkám, policistům. Pojďme všichni tleskat. Dneska v 8 vylezte z oken. Pojďme všichni tleskat doktorům. Pani doktoři, jste prostě nejlepší doktoři v Evropě, vy jste prostě pro nás špička. Takže čau, zkuste mi napodobit, zkuste udělat nějaký video, potom se tam mějte všichni krásně a udělejte nějaký video, nějaký písničky, ať se máme na čem bavit, když nemůžeme chodit do sport a nemůžeme chodit ani ven. Takže čau, bambino! Ciao, papino!